David, je dneska výhra a srovnání série na 2-2. Jaké jsou bezprostřední pocity po utkání? Tak určitě pozitivní, že srovnali jsme to, co jsme včera ztratili, tak jsme si zase vzali zpátky, takže jenom pozitiva teď momentálně. Vy jste dostali 4 vteřiny před koncem první třetiny góla. Nebylo to trošku frustrující? Co jste si třeba říkali v kabině? Tak frustrující, tak bohužel tak je to, že to se stává, ale říkali jsme si, že víceméně, ať bychom hráli furt stejně, že to tam spadlo, že se nic dělat, máme 40 minut před sebou a jedeme dál. Souhlasíš, že asi rozhodly ty dva první góly na začátku druhé třetiny, kdy do toho týmu pak najednou vnesla lehkost a už se hrálo líp? Jo, to asi jo, no. to nám pomohlo, to nás asi nakoplo, no. že takhle vlastně víceméně hned z kraje do během 4 minut se to otočilo. Co k tomu říct, je to dobře pro nás, no, jedině. Ty jsi připsal jeden gól vůbec první zahrady v extralize. Co na to říkáš? No, tak to já jsem samozřejmě rád, že jo. Tam to bylo, já jsem ani pořádně neviděl tu střelu, tam to bylo tečovaný 6x, takže jako to je, samozřejmě jsem rád, že to tam spadlo, že jsem pomohl a já jsem za to rád. No. Tato čtvrtfinálová série zatím přináší hodně emocí, hodně potyček. Říkají vám třeba trenéři, abyste se nenechali vyprovokovat Čánek, Balaštík a spol? Tak samozřejmě, no, ale zase na druhou stranu my si nemůžeme nechat nic líbit skoro tady u těch hráčů, kteří se to ví a kteří dělají tady ty zákroky prostě za hrou a prostě nesmysly takovýhle, takže my se nesmíme nechat vyprovokovat k nějakým oplácením a to oni jsou natresní a my budeme hrát pěti a my si chceme hrát svoji hru. Jako. Vůbec poprvé v této sérii jste hráli o 4 góly více jak o jednu branku. Může to být třeba do dalšího zápasu trošičku takový rozhodující faktor nebo pozitivní? Tak snad jo, ale ta série, jak to vidíte sami, že jo, ta série je tak vyrovnaná, že si myslím, že každý zápas je úplně jiný a my samozřejmě máme teďka to momentum trošku na své straně a pojedeme do Zlína, že jo, s chutí a to, ale je to vyrovnaný, ty týmy už, to bude pátý zápas, ty týmy se znají, takže tam už to bude o těch detailech.